Docent Martin Soukup, antropolog. Děkuji, že jsi přišel na Houseboat. Ahoj. Ahoj. Já jsem stál a stojím o povídání s antropologem kvůli tomu, že si myslím, že to, co teď prožívá ten velký rozvinutý západní svět, takže v tom by mělo jít najít x paralel s takzvanými primitivními kulturami. Nebo by mohlo být zajímavé to srovnat s tím, jak by v podobných situacích fungovaly takzvané primitivní kultury, ať už v minulosti nebo v současné době nebo v jiných částech světa. Když jsem ti to říkal po telefonu, tak si tak jako zareagoval, že ano, že tam to je téma, o kterém by stálo za to se bavit, takže pojďme na to. První věc, jak reagují, co se mě napadá jako první, nebo napadlo předtím jako první, jak reagují tedy primitivní kmeny na ohrožení, na strach, na cizince, na choroby a podobně? Protože máme teď nějakou zkušenost, jak jsme zareagovali my, takovým tím panickým zavřít, zastavit, což možná bylo správně a možná to bylo to nejlepší. Jak se k takovým věcem, když přijde ohrožení, staví některé domorodé kmeny po světě? První, co bych k tomu, Petře, řekl, je asi to, že jako antropolog velice nerad zobecňuji, protože zobecnit vlastně lidstvo tak úplně nejde. Tak půjdeme opačnou cestou konkrétních příkladů? Přesně tak, protože ta reakce bývá na ten kontakt různá. A co na tom je asi nejzajímavější, je to, že my těm kontaktům docházelo od počátku novověku, z perspektivy západu tedy, od počátku novověku. A my o nich máme kusy informace, máme nějaké psané informace. Tedy kontakty, že přišel někdo z našeho světa a kontaktoval domorodce někde po světě. To máme v Novém světě, máme to zaznamenáno třeba v Africe a jinde. Ale my máme takové kontakty zaznamenané ve 20. století na Nové Guineji. To je druhý největší ostrov na světě, největší tropický ostrov na světě. A tam ještě na začátku 20. století byla místa, kam nevstoupil žádný Evropan. Ten ostrov je obrovský, členitý, těžko prostupný a dlouhou dobu se lidé domnívali, že řekněme, v centru toho ostrova nežijí žádní lidé. A shodou okolností se stalo, řekněme shodou náhod se stalo, že jeden zlatokop Miklíhy se tam dostal v touze po zlatě a najednou zjistil, že nejenom, že to, ten ostrov je tam obydlený, ale že tam skutečně žijí lidé, kteří se nepotkali s žádným Evropanem. Dokonce v té centrální části se údajně domnívali, že jsou jedinými lidmi na světě, protože oni prostě viděli horizont, nemohli tušit, že žijí na ostrově. Hranice ostrova byl konec světa? Tak. A teď teda došlo skutečně k té prvokontaktní situaci a ten Miklíhy, on si dělal nějaké novinářské kurzy, takže on na své cesty bral fotoaparát a kameru. Ta první setkání máme i nafilmovaná. A to je konfrontace dvou naprosto odlišných světů. O Nové Guineji tehdejší se říkal, že tam žijí lidé jako v době kamene. Tam se používali kamene seky. Dneska to tam nenajdeš samozřejmě. Nebo velmi zřídka, protože ocel vystřídala kámen velice rychle na Nové Guineji. A teď tam vidíš tu konfrontaci toho Evropana, respektive Australána, on byl Australán, a z moderní technologií, s lidmi, kteří žijí jako kdyby v době kamene, tak se o nich hovořilo. A ta konfrontace, to byl strach a zároveň údiv. Já bych čekal z filmů, buď že ho hned zabili, nebo že ho měli za boha. To je takový ten filmový scénář, filmový příběh. Tam to vysvětlení těch prvních setkání, tam byla celá řada. A ten scénář byl různý. Záleželo na místní třeba mytologii, místním světonázoru a podle něj si vyložili ty příchozí, kdo to vlastně byli. A protože třeba v představách těch lidí žijících v té centrální části Nové Guineji velmi často měli duchové zesnulých, tak si to představovali bílou barvu kůže, tak si je vysvětlili, že k ním přišli jejich vlastní předci. V jiných částech Nové Guineje naopak si je vysvětlili jako nebezpečné duchy, protože přišli z míst, kde oni očekávali, že bude konec světa. Takže měli tendenci je zabíjet. Zatímco v případě Líhyho a jeho bratrů, tak měli tendenci je vlastně vítat, protože se k ním vrátili jejich předci. Záhy pochopili, že žádní předci to nejsou. Navíc Líhyvi tam zanechali nějaké genetické stopy v centrální Nové Guineji, takže tam velmi rychle pochopili, že o žádné duchy se nejedná. Ale jsou velmi konkrétní, fyzičtí. Ale ta konfrontace byla samozřejmě drsná, protože
tam během, to nebylo žádná mírumilovná setkání, tam padly stovky lidí, jak na straně těch Evropanů a Australanů, tak na straně domorodců, protože ve chvíli se vyjasnilo, že vlastně to jsou lidi z masa a kostí. No tak ty konfrontace byly drsné. V tu chvíli to byla až jako válečná nebo bitevní situace. Jo, tam spousta misionářů tam zahynula. Ono se pak ukázalo, že Líhy nebyl zdaleka první. Uh-huh. Že úplně první tam byli luteránští misionáři, kteří ale tajili, že v centru ostrova žijí nějací lidé, protože pochopitelně chtěli teda mít ty duše pro sebe, takže katolíci to dlouhou dobu nevěděli. Jo, to je velmi jako dlouhý a zajímavý příběh, co se tam vlastně jako na tom ostrově při té kolonizaci odehrávalo. Ale co je na tom strašně zajímavé, jak jsi se na začátku ptal, co vlastně ten kontakt vlastně obnáší. Představ si situaci, že tam vznikl koloniální aparát a ten koloniální aparát měl, řekněme, málo zaměstnanců a ti dělali pravidelné patroly. Ale ty pravidelné patroly na ta kontrolovaná území, to nebylo tak, že by tam přišli každý týden. Byly momenty, kdy tam třeba se neobjevil nikdo několik let, třeba i 10. A ten, kdo má častější zkušenost s nějakým kontaktem mezikulturním, ten se rychleji učí. Mm-hmm. To znamená, oni, když ti kolonizátoři kontaktovali jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou kulturu, oni dokázali tu zkušenost velmi rychle zobecnit. Zatímco z perspektivy vlastně té jedné kultury, ta zkušenost třeba jednou za generaci je velice málo. To znamená, oni si nedokázali z toho velmi často nic vyvodit. Dobře, ale teda aspoň na Nové Gvineji lze říct, že přišel-li někdo zvenku jako cizí element, tak vlastně nebyl moc vítán, jestliže nezapadal do jejich mytologie, což velmi rychle nezapadal. Tak, přesně tak. Jak reagovali na ohrožení ve smyslu, nebo jak reagují na choroby? Zůstaneme-li třeba na Nové Gvineji, což je tvoje doména. Na choroby. Tady bych se spíš obrátil někam jinam, než na Novou Gvineu. Dobře. Můžeme se inspirovat knížkou Jareda Diamonda o osudech lidských společností, který popisuje vlastně dobytí nového světa a ukazuje na to, že více než vlastně zbraně sehrály svou roli chorboplodné zárodky. Které jsme si přivezli z Evropy. Které vyvezli do nového světa. Dokonce jedna z těch prvních expedic, která se odehrála směrem do nového světa, tak Thomas Harriot, to byl cestovatel, ten popisuje, jak si vysvětlovali ty nativní Američani, že velmi často umírají. A oni si to vysvětlovali tak, že ti příchozí na ně vysílají neviditelné střely. Velmi intuitivně si vysvětlili, že vlastně nemají jenom ty muškety a že tam musí být ještě nějaké jiné střely, které oni pouze nevidí. Což je vlastně velmi přesná interpretace toho, co se skutečně dělo. Nákazu lze označit za neviditelné střely, to tak je. A pak mě napadá ještě jeden příběh, který je trošku kontroverzní, nebo jeho výklad je trošku kontroverzní, ale mně se ten výklad líbí aspoň jako narace. I kdyby nebyl pravdivý, tak ten příklad je krásný. To je smrt kapitána Cooka, který, jak známo, zemřel na Havaji. Zemřel tím, že ho zabili ti ostrované. A na tom je zajímavé to, že tuto interpretaci nabízí Marshall Salins, slavný americký kulturní antropolog. Bylo to předmětem velkých debat a velké kontroverze, protože ten výklad je skutečně jaksi svérázný. A on hovoří o takzvané mýtopraxi, že lidé mají tendenci, aspoň v těch jako literárních společnostech, mít mýty jako scénáře. Uhum. A pokud to všechno jako jede podle toho scénáře, tak je všechno v pořádku. Kdy se od toho scénáře odkloníme, tak je potřeba tu realitu upravit tak, aby odpovídala tomu mýtu, tomu scénáři. Kapitán Cook nebyl zdaleka poprvé na těch havajských ostrovech. Oni ho znali. A při té poslední cestě, kdy teda on zemřel, tak se stalo, že se protnula vlastně taková jako mýtická událost z historií, s tím jeho příjezdem. Uhum. Oni totiž měli oslavu Nového roku, které se říká Makahiki. Ta začíná v době, kdy se na obloze objeví Plejády a v tu chvíli přebírá nad ostrovy vládu bůh Lono. To je bůh, který se stará o to, aby znova byla úrodná půda. Vládne po to krátké období a pak přebírá vládu bůh války. A kapitán Cook podle těch historických dokladů přijel na ty ostrovy v době, kdy začínalo Makahiki. Dokonce připlul ze směru
ze kterého měl připlouvat bůh Lono, přistál v místě. Potud se... tedy všechno správně, řekl bych. Všechno jde podle scénáře. Obeplu ostrovy správným směrem podle toho mýtu. A nakonec, aniž to tušil, tak se ním začali zacházet jako s bohem Lono. Mm-hmm. Když se blížilo k období konce Makahiky, tak se údajně nervózně domorodci ptali, kdy už odjedou. Když je ujistili, že už brzo odjedou, tak všechno běželo opět podle scénáře. Oni skutečně odpluli. Mm-hmm. A pak život tropí hlouposti, že? Nastala bouře, která poškodila jednu z jeho lodí. A oni se museli vrátit, aby ji opravili. A v tu chvíli už to nebyl příjezd boha Lono do období Makahiky, ale už to byl vpád boha Lono do období, kdy vládne bůh Ku. A kde nemá co dělat? Tam porušení scénáře. A proto tam nastaly potyčky, zvyšovaly se krádeže. A on se to pak kapitán Kuk pokusil vyřešit tím, že si vzal jednoho z místních vládců jako rukojmí a tím se vlastně spustil velký konflikt, při kterém vlastně byl kapitán Cook zabit. Námořníkům se potom podařilo vyjednat, že dostanou zpátky části těla kapitána Cooka. A když odplouvali, tak se údajně ti domorodci námořníků ptali, zdali se kapitán Cook na přes rok zase vrátí. A on se jim skutečně vracel, protože oni měli jeho kosti a údajně teda vytahovali v období Makahiky a chodili s ním po ostrově. Je to děsivé, na jednu stranu si říkám, to je krásný konec velkého mořeplavce a objevitele. Z hlediska té narace, z hlediska toho příběhu, pochopitelně. Konec je to těžký. Když na to ale pohlédnu z opačného konce, mně ten jejich přístup připadá vlastně legitimní. Mm-hmm. Oni jsou tam doma, ano. Oni mají svoje pravidla, mm-hmm. Oni mají i své mýty, kterými se řídí jejich život. Mm-hmm. A tím pádem, když přijde host, který to narušuje, mm-hmm. tak ten host nese důsledky. I v interkulturní komunikaci platí jedno základní pravidlo. V Římě se chovej jako Říman. To je ale úplně krásné. To je odpověď najednou na spoustu debat o imigrantech a podobně. To je velmi, velmi jako prosté. Mně se vybavuje ten příběh misionáře, který přijel na Andamanské ostrovy mm-hmm. a nepotázal se s dobrou od místních sentinelsů. To je taky pěkná narace, protože když se to stalo, tak já jsem měl... A to je dva roky zpátky? Ano, tak nějak. No, dva, tři? Roky. No. Já jsem měl několik telefonátů z rozhlasu a jinde a všichni zdůrazňovali to, jak ti Andamanci prostřelili tu Bibli. To je mm-hmm. taky jako narace. Oni nemířili na tu Bibli. Oni trefili. Oni chtěli trefit jeho. Ano, ano. Nikoli v tu Bibli. Ale do toho vyprávění o tom, co se vlastně stalo, najednou vstoupila ta Bible, do které trefili oni ten šíp. Ale Andamanci jsou jedni z posledních, uh-huh. kdo se vlastně takto izolují. To ne, že bychom o nich vůbec nic nevěděli. Tam proběhl jeden z klasických antropologických výzkumů. Existuje krásná knížka Andamanští ostrované. Ale jsou tam zkrátka ty ostrovy, které... Na nich si ty obyvatele drží všechno od těla. A pro ty, kdo tu historku neslyšeli, pojďme zrekonstruovat, co se tady doopravdy stalo. Ten mladý, myslím, že to byl Američan, jestli se dobře uh-huh. vzpomínám, tak se rozhodl, že bude šířit křesťanství mezi Andamánci a na ty ostrovy je zakázaný vstup. Vlastně porušil pravidla stanovená vládou. Indickou vládou, což považuji za nesmírně osvícené, ano. Protože tam by mohlo vyrůst spousta krásných pětihvězdičkových hotelů. Nepochybně. Andamany jsou velmi malebné, jsou ostrovy. Tak. No on se přesto rozhodl, že k ním vstoupí a že je přivede na náboženskou víru, že je přivede na křesťanství a se zlou se potázal. A nebyl zdaleka první, koho oni takhle zabili. Oni odmítají dary, oni odmítají všechno, co k ním vlastně z toho vnějšku připluje. Odmítají to nové. Mm-hmm. Je možné i dnes vztáhnout k dnešku to, co jsem se teď zrovna nedávno dočetl v rozhovoru s Claude Lévi-Straussem, mm-hmm. že primitivní společnosti jsou založené na jednomyslných rozhodnutích a snaze udržet vše tak, jak je. Protože mm-hmm. doposud a mnohdy po tisíce let se ukázalo, že nejefektivnější k jejich existenci je nic neměnit. Mm-hmm. To znamená, cokoliv je nové, tomu se brání. Mm-hmm. A teď já vím, že se dotýkáme trošku právě toho zobecňování. Takže zase případně, pokud tě napadne konkrétní příklad, kterým se dá ta věc ilustrovat nebo rozporovat, tak mm-hmm. jsem s ní. Mm-hmm. A dočetl jsem se, že Claude Lévi-Strauss říká vedle toho, že komplexní společnost
společnosti, jako je třeba ta, ve které žijeme my, je naopak založená vlastně na nespokojenosti a nejednomyslnosti, mm-hmm. která motivuje ty nespokojené k tomu, aby něco změnili a tím mm-hmm. vytvářeli vývoj, tedy změnu. Takže mm-hmm. my naopak stojíme a padáme se změnou, kdežto ty malé, použiju to slovo primitivní společnosti, stojí a padají s udržitelným statem quo, nic neměnit. Tato interpretace by byla hezká, ale připusťme jednu věc, k nějaké kulturní změně docházet musí. I v té komunitě, ke které jezdím už mnoho let ke skupině Nungon na Nové Gvineji, ti se dostali do kontaktu s administrativou v polovině 30. let 20. století, takže ani před necelým stoletím. A my nemůžeme vědět, k jakým změnám tam docházelo, ale používali luky a šípy, to máme popsané v patrolních zprávách, používali tapu, to znamená, nějaké věci buď museli přebírat, že si je vypůjčili od sousedů, že to okopírovali, anebo něco sami museli nějakou invencí na něco přijít. To znamená, žádná kultura není imunní vůči změnám. Ale co mě na tom přijde zajímavé, já jsem tomu věnoval jednu ze svých posledních knih, jak vlastně dochází k tomu, že se přijme nějaká novinka. To je i popsáno v řadě odborných studiích, že vlastně v podstatě v každé společnosti, v každé komunitě existují lidi, kteří velice rádi přijmou nějakou novinku. A že těch prvních lidí je velmi malé procento. A že potřebuje, aby se novinka prosadila, potřebuje, aby to přijalo určitá část populace, kdy už není návratu. Ano. Já si pamatuju, jak mnoho lidí se bránilo třeba mobilním telefonům. Až pak najednou dneska je málo lidí, kteří jej nemají. Často se říká, že takhle funguje to pravidlo 80-20, ano, že když 20% ano, lidí přijme nějakou změnu, tak už s sebou stáhnou i těch zbylých 80%. Ale co mě na tom přišlo zajímavé, že vlastně novinky, aspoň v té komunitě, do které jezdím, že vlastně novinky se staly zrodem generačních mezer. Nerozumím. No, že vlastně když přišel někdo, kdo měl nějakou novou kompetenci nebo ovládal nějakou novou technologii, tak získal najednou náskok před všemi ostatními. Když došlo ke kontaktu té komunity s australskou administrativou, tak tam byl chlapík, který se jmenoval Dungyong. On zemřel před relativně nedávnou dobou. To mě překvapilo. Se dožil velmi vysokého věku. A ten se rozhodl, na rozdíl od ostatní, který prchali před tou patrolou a schovávali se, takže se s ní vypraví za hranice svého území. Mm-hmm. Valná většina těch lidí, kteří v té komunitě žijou, neopustí to údolí. Jako kdyby někdo třeba žil tady někde v nějaké vesnici a v životě ji neopustil. Pro nás je to něco naprosto nemyslitelného, že by se aspoň jednou nejel někam do města. On se rozhodl, že tu komunitu opustí, půjde s tou patrolou, strávil nějaký čas mimo. A tam se naučil pidgin angličtinu. A pak se z ní stal vlastně prominent. A dlouhou dobu byl jeden z málo, kdo vůbec tu pidgin angličtinu uměl. Mm-hmm. A nebo se tam začal vytvářet generační rozdíl. Ano, tam byli ti lidi, kteří hovořili tou nungonštinou a něčím jiným. A pak tam byla úzká vrstva lidí, kteří hovořili něčím jiným. Totéž vlastně potom platí o vzdělání, že se tam začala tvořit skupina lidí, kteří byli gramotní. Mm-hmm. Pak tam byli lidé, kteří se zapojili do pěstování kávy. A to opět vytvořilo rozdíl, protože oni tím pádem, když začali pěstovat kávu, začali mít výdělek. Protože oni nemají jako jiné příjmy, nebo dlouhou dobu neměli, dneska celá řada z nich pracuje ve městě. Takže ho vlastně ani nepotřebovali ten příjem, že si vystačili ve světě jejich hodnot, potom nebyla nutná kompetence. Ano, chvíli tam máš koloniální administrativu a to začne bát na to, aby se tam zvyšovala gramotnost. Takže ten tlak tam je k té změně. A teď ale potřebuješ mít peníze na to, aby si zaplatil školu, aby si zaplatil školní, protože to se tam platí, tak jenom ty peníze potřebuješ. Takže tam se změna přišla. Tak, a teď ty se s ním musíš nějakým způsobem vyrovnat. A ve chvíli, kdy máš nějaký majetek, tak už se tím vlastně vytváří nějaká hierarchie. Prostě jakmile začne vznikat sebeméně komplexní společnost, musí mít vnitřní organizaci a musí mít vnitřní hierarchii. Abych se vrátil třeba příkladu z Nové Gvineje, to bylo vlastně pro ty kolonizátory velkým takovým problémem, protože
To jsou takzvané akefalické obry, akefalické společnosti. Měl bych mluvit v minulém tvaru, protože to, co popisuje etnografická literatura, už dávno není realitou. To, co vidíš jako na fotkách v oblečení tradičně, tak to vidíš tak na kulturní show, to už tam dávno jaksi není realitou. Ostatně jsou to takřka 100% křesťané. Velmi rychle se podařilo šířit tam křesťanství. A co tím chci říct, oni byli akefalický, to znamená, oni neměli žádného formálního politického vůdce. To znamená, nebylo to tak, jako třeba v Polynésii, kdy teda ten představitel té koloniální moci mohl přijít za náčelníkem a něco s ním dojednal. Tady nebylo vlastně s kým. Ale zase úplně bez vlivu tam lidi nebyli. Hovoří se o takzvaných big men. Což byli... Big men, jako velký muž? No. On se to nikdo do češtiny i takhle překládá, já to nerad překládám. A není to skutečně tedy o jako tělesné výšce. Já sám jsem toho moc nenarost a řada z nich mi je podsaď, ale jsou to big meni. No. Protože to jsou lidi, kteří z nějakého důvodu mají vliv v té komunitě a dokážou působit na její rozhodování. Protože oni jsou to třeba v minulých dobách. Byli to úspěšní válečníci, nebo byli úspěšní v sociopolitické směně. A to máme výraz dnešní opinion leader. Ano! Vidíš, to mě nepadlo takhle přeložit, ale je to vlastně... Influencer. Ano, ještě hezčí. To je ještě hezčí. No a tak, ale měli tam jako takovýhle, mají tam svoji hierarchii. Jo, ale to není jako pevně daná struktura. Ale třeba v té komunitě, kam jezdím, tu máš rozdělenou na několik klanů a každý ten klan má toho svého nějakého lídra, toho svého předáka. A to potom vidíš, když se ta komunita sejde a o něčem se rozhodujou, tak oni si to vydebatujou. Oni prostě budou mít ten konsenzuální názor, více či méně. Jsme tam byli s kolegou svědkem, ne tedy očitým, ale svědkem krádeže, kdy nějací mladíci ukradli kuřata, schodobnosti člověku, kterého jsme bydleli, a to byl jeden z lídrů té komunity. A oni si rovnou ta kuřata rozhodli, že si je upečou, takže najíždě to šlo raz, dva. Mezi tak. No a skončila okamžitě výuka, schromáždila se celá komunita, oni je přivedli, a teď jim přišel ten lídr té komunity a stoupnul si k prvnímu a říká, jsi zloděj. Podívej se, všichni to o tobě tady vědí a budou si to všichni pamatovat. Teď měl takovouhle řeč a pak mu bezesla přistoupil blíž, tak ho chytil za vlasy a dal mu 3-4 rány pěstí. Tak přistoupil k druhému a říká, ty jsi zloděj a všichni to tu vědí. Zopakoval stejná slova, chytil ho za vlasy a dával mu nářez. Ten třetí kluk to nevydržel, začal utíkat, velmi rychle ho chytli. Tam stál takhle místní učitel, takhle opřený o klacek. Na to koukal, když ho vedli k mu beze slova přistoupil, vzal ten klacek a přelezl mu přes nohy, přes lejitka. Téměř symbolicky, jako neutíkej, to nemá cenu. A takhle dostali nakládačku od vícero lidí. A to byli předáci těch klanů, to byli ty lidi, kteří něco v té komunitě znamenají. To ne, že by jim každý mohl udělit ten trest, ale jenom tedy někteří. Myslíš, že by je potkal ten trest, i kdyby neukradli ty kuřata těm předákům? Zajímá mě vlastně, jestli rozhodovala moc těch poškozených, nebo jestli rozhodovala míra přečinu vůči společnosti. Nastala by úplně stejná situace, si myslím. A to je vlastně, to jsem nikdy neviděl něco takového. Tento typ vlastně té přímého a rychlého názorného trestu. Jsem přesvědčen o tom, že už životě žádný kuře tedy neukradnu. Mě napadl úžasný příběh z Malediv, kde jsem 5 let natáčel, kde jsme měli projekt v 90. letech. A já jsem jednou měl možnost strávit skoro měsíc na jednom z domorodých ostrovů, což v té době byla výjimečná věc, protože na tyto ostrovy měli cizinci vstup zakázaný. A vyprávěli mi o tom, že se tam trestalo vyhnanství. Kam koho vyhnali, jak. A on mi říkal, Máhir, u kterého jsem bydlel v Lámu Atolu, tak mi vyprávěl o tom, že tam se neodehrává nějaká velká kriminalita. Malinka té korálové ostrůvky, které třeba za hodinu obejdeš celé, takže tam se všichni znají. Každá palma má svého majitele, opravdu, protože dřevo je cenné. A takže tam se stává buď, že je někdo někomu nevěrný, anebo že ukradne právě kuře, fošnu dřevěnou třeba.
A když se toto projeví, když se toto stane a ten viník je usvědčen, tak přijede normálně loď z hlavního města z Malé, z policisty, kteří naloží toho viníka a smí si sebou vzít jen jedno zavazadlo, jeden pytel s nejnutnějšími věcmi. Odvezou ho k jinému ostrovu, vysadí ho na pláži a odjedou. A teď celá vesnice ví, že přivezli někoho, kdo něco špatného udělal. Není co, ale něco špatného udělal, jinak by nebyl do vyhranství. A on je na pláži, ví, že celá vesnice, kde nezná nikoho, o něm ví, že se nezachoval dobře, ale také ví, že ta vesnice ho musí přijmout, jestliže má přežít. Takže on se musí začít chovat ale setsakra dobře, spolehlivě a kamarádsky, aby přežil. To mě přijde taky jako systém. Ta poslední velká změna, která se tam vlastně odehrává posledních pár let, a já jsem toho svědkem, tak je to, že tam přišel mobilní signál. A najednou se vytváří, najednou potřebuješ peníze na to, aby si mohl pořídit mobilní telefon, aby ho mohl provozovat. A musíš mít kompetenci k tomu provozovat. Já jsem pozoroval našeho terénního asistenta při jednom takovém malém obřadu, kdy tam vítali navrátilce z vězení, nakoupili tam jídlo a přivítali ho zpátky, aby tak jako zpátky integrovali. A on tomu vůbec nevěnoval pozornost. A hrál si Tetris na tom mobilu. A já jsem mu říkal, hele, víš, jak se to hraje? On říkal, ne, ale zkouším to. Pokusil mi. Nenu nabývá nějakou jinou kompetenci. On se asi učil. No. A to změní samozřejmě nějak, pravděpodobně předpokládám, komunikační styl. Už se mi stalo, že mi ten terénní asistent volal z jedné chýše do druhé, měli jsme to k sobě 30 metrů. To je nesmírně zajímavá věc. Už jak jsi mluvil, tak mě napadla historka ze Sibiře, kde jsme byli úplně 1000 kilometrů od Jakutska v oblasti takzvaného polu chladu Tomtor Jučugej a Ojmjakon, takové tři vesnice, které za toto místo bývají označované, kde vlastně žijí v naprosté většině potomci kočovných chovatelů psů. A oni už mnozí z nich dávno nekočují, mnozí ještě ano. A já jsem pozoroval děti, místní děti, jak šli do školy a tím, že tam je mobilní signál, tak ty děti cestou do školy v tom mrazu minus 55 stupňů do těch přimrzlých boltců strkali sluchátka a koukali se na YouTube. A tak bylo nesmírně zajímavé, protože já jsem pro ně byl cizinec z toho světa, který oni znají z YouTube, a to nejsou nijak primitivové, to je normálně fungující vesnice, společnost se vším všude, jenom zkrátka málo kdy cestují tak daleko, aby byli osobně v Evropě, ve Spojených státech. Tak se mě vlastně začali ptát, jak moc to je jako blbost, a co z toho je film, a co z toho je pravda. A mě v tu chvíli začalo docházet, že najednou YouTube vlastně nějakým způsobem kolonizuje svět, tím, že ty informace rovnou přináší jakoby pocitem osobní zkušenosti. Tím, že se na něco dívám, tak mám pocit, že získávám osobní zkušenost. A teď proč o tom tak zdalekosáhle mluvím, že vlastně my nevíme, jestli naše děti, které tráví víc času než my v našem dětství, u počítačů, pozorování YouTube, Instagramu a něčeho všeho ještě, nezískávají nějakou kompetenci, nějakou schopnost, která je posune dál. Ne jenom takové to obecné, pořád u toho počítače k ničemu ti to nebude, běž dělat něco pořádného, ale co když naopak, co když ten svět, který se teď rodí a ke kterému se vyvíjíme, tuto dovednost bude vyžadovat. Petře, myslím si, že to říkáš naprosto trefně. Samozřejmě, že spousta lidí má za to, že trávit čas v tom kyberprostoru, že to vlastně je zničující mafečpice, to je velký nepřítel informačních technologií, že vlastně z toho jenom hloupneme. Jenomže si vím, co to třeba dělá s naší motorikou. Jak se vlastně musíme učit. Jo, psát palcem SMSky. Přesně tak. Nebo co to znamenalo naučit se dvojklik. Ano. To vůbec ovládání myši, jinam koukáme, že to s čím hýbu a podle toho hýbu. A dneska vlastně máš všechno dotykové. Mě to připomnělo Umberta Eka, což je krásná knížka rozhovoru s názvem Knih se jen tak nezbavíme, víš, velký milovník knih. A tam popisuje, jak se právě učil ten dvojklik. A říká, že my vlastně dneska nejsme, nám není dneska dovoleno odcházet do mentálního důchodu, že my se musíme pořád a pořád něco učit. Zatímco ještě třeba před stoletím, když jsi dostal maturitu, když jsi udělal, tak vlastně ten tlak na to se pořád něco učit nebyl tak velký. Ano, pro něco už člověk v tu chvíli byl jasně a objektivně kompetentní, schopen. Ale říká, no co, slepicím trvalo 100 let, než se naučili přebíhat silnice. Ale my jsme pořád nuceni se učit. I těm technologiím. Já jsem velkým příznivcem technologií,
Posledně mám v tom i středoškolské vzdělání, protože já jsem vyučený elektrotechnik. A dneska mám pocit, že mi začíná dělat potíže se některé věci učit, anebo že se ani učit už nechci. Dá se na to pohlédnout zase jako antropologicky? Učíš nebo využíváš při učení nějak moderní technologie? Já jsem v tomhle ohledu spíš konzervativní, ne proto, že bych toho byl nepřítelem. Já pustím filmy, jsem schopen něco připravit, ale já jsem přesvědčen, že když umím přednášet, tak budu přednášet a snažím se nepoužívat ani PowerPointové prezentace. Ale já ti budu oponovat. Ty jsi mi nedávno vyprávěl, že jsi chtěl třeba po svých studentech, aby vytvořili billboardy. Ano. A to už je věc velmi nedávná, velmi současná. Ano, to je něco, to je trošku něco jiného, nebo jsem mi nechával tvořit krátké filmy. A jo, o co šlo, jak to bylo? Jenom jsem chtěl, aby nějaký konkrétní koncept antropologický, aby ho představili buď formou billboardu, anebo formou krátkého filmu. Protože my učíme psát, že píšou se seminární práce, a těch oni napíšou mraky. A tohle je jiný typ kompetence, o kterých věřím, že budou potřebovat. Protože my samozřejmě považujeme za to, že jsme gramotní, považujeme, že umíme číst a psát, ale ona taky mediální gramotnost a vizuální gramotnost, na to se tolik nedbá a myslím, že je potřeba jí učit. Určitě ano, v dnešní době úplně jednoznačně. V tomhle si myslím, že školství dost pokulhává. I když dneska mediální gramotnost už velmi často učí i na základní škole. A zapak pánu za to. Ano. To je dost důležité. My jsme spolu letos dvakrát měli odjet na papůlovou Gvineu, dvakrát se to zrušilo. A bavil jsem se o tom s mými přáteli a ti se chechtali a říkali, no tak to antropologii dělejte tady v Čechách. Tak nemusíte jezdit na druhý konec světa. A já jsem říkal, že to není tak snadné. Může antropolog zkoumat kulturu, ze které sám pochází? Nepochybně ano, ostatně dneska je to v antropologii trendem, dneska se hodně dělá anthropology at home. Ale antropologové, já nevím, jestli to je nějak součástí toho oboru nebo součástí nějaké mytologie toho oboru, ale antropologové velmi často se zaměřují na subkultury nebo kontrakultury, to znamená studuje se třeba bezdomovectví a spousta dalších témat. Nepochybně ano, nepochybně můžeme dělat antropologii své vlastní společnosti, ale já jsem k tomu malinko skeptický v jedné věci, kdy, abych si vypůjčil slova legendárního antropologa Leopolda Pospíšila. Na toho přesně teď myslím. Protože ten upozorňuje na to, že ryba těžko sama pozná, že žije ve vodě. A že vlastně potřebuje získat nějaký náhled a nějakou skepsi, podívat se vlastně na vlastní společnost očima cizince. A já si pamatuju, když jsem se poprvé vrátil z Nové Gvineje, 10 let, jsem tam řadu měsíců, a tam si najednou uvědomíš ty drobný rozdíly, třeba jak se k sobě chovají muži a ženy, kdy tam se lidé na ulici nevodí za ruku, jako papec s dívkou, nelíbají se na veřejnosti. Pak se vrátíš a najednou to vidíš a přijde ti to divný. Že vlastně najednou potřebuješ vidět, že jsme sami nějaký zvláštní. To je právě ono. Když jsme dělali rozhovor s Leopoldem Pospíšilem, tak on právě kategoricky říkal, nikdy nemůže antropolog dělat výzkum své kultury, protože spoustu věcí z každodennosti bude považovat za přirozené. Ano. A přitom už ty by měly být předmětem zkoumání. Přesně tak. Každá vlastně společnost, kultura je zvláštní. No, mimochodem krásně je to vidět na staré dobré komedii Velký blondýn Červenou botou, kde vlastně i na obyčejném člověku najdou spoustu neobyčejného způsobu chování. Ale mi to připomnělo jednu slavnou studii od Minera, to vyšlo v 50. letech. A ta studie se jmenuje Načirem. A je to o kultuře, která se chová velmi zvláštně. Jsou posedlí mládím a krásou a jsou přesvědčení, že vlastně mládí a krása jim zaručuje životní úspěch. A tak podstupují nejrůznější rituály. Každá doma... Je taková populace, taková kultura. A dokonce mají doma jako svatyně, někteří mají i svatyně dvě a tam podstupují rituály, mastí se různýma tinkturama a věří, že ústa jsou klíčem k úspěchu, tak jim věnují speciální péči. Tak to popisuje. A na konci té studie vybídne čtenáře, ať si název toho jmenuje přečte pospátku. Nebude Američan. On jim ukáže vlastně v tom tu posedlost lidským tělem, krásou a mládí. To je výborné. To je dobré. Zase pěkný setkání a pěkný povídání. Děkuji.
Člověk získal spoustu potravy na přemýšlení. Děkuju.